jsme začali. Sorry. Ospravedlňuji se, že meškám. Mali bychom natočit to video, já jsem úplně na to zabudl jinak. Čo? A to musíme dnes? Já na to vůbec nejsem připravená. Alebo však použijeme to z minulého roka. A čo vlastně robíme? Vlastně potřebujeme video, aby ľudia věděli, že kdo jsme a čo robíme, že spájame tých ľudí. Co jsem vlastně chtěl povedať?